CS Film premiéra. Ja chcem ísť na balkón. Dokedy tu budeme? Neutravuj, vidíš, že tu stojíme. Tohle jsou Syslovy. Rodina jako každá druhá. Tlačí se na sebe v malém panelákovém bytě. Jarko, dovolíš? Ale ano, ano, samozřejmě. Jednoho dne ale otec Sisel prokopne tenkou stěnu ke svému sousedovi. Není to ale obyčejný chlápek od vedle, ale záhadný mák. Utěkajme, už jde. Premiéra na CS Filmu v pondělí 15. února ve 20 hodin.